Dobrý den, dnes bych vám rád představil tento zajímavý přírůstek do rodiny kempingových potřeb NGT. Je to rybářský, respektive kempingový vařič NGT Dynamic. Celý vařič je v tomto plastovém kufříku. Plast je standardní, relativně odolný, rozhodně ochrání ten samotný produkt vevnitř. Jak můžete vidět, vařič není zrovna malý. Rozhodně vám dostačuje k uvaření, řekl bych, téměř čehokoliv. Můžete použít jak velké pánve, tak větší hrnce, konvičky. Zkrátka, není to úplně standardní malý kempingový vařič. Je to plnohodnotná kuchyňka, klidně na týdenní výpravu. Bez obav ji můžete použít takhle, kdy nepoužijete nožičky, ale osobně doporučuji mít ho vždy výš. Tak, koukejte na to. To už je prostě vařič vyšší třídy. Musím uznat, že jsem se trochu bál, než jsem ten vařič viděl naživo, myslel jsem si, to bude nějaký plasták, Bůh ví, co to vymysleli. Rozhodně to není pravda. Na tom vařiči je asi jedinou plastovou věcí tohle kolečko. Jinak je to komplet hliník, ocel, nějaký kov. Ta plocha pro vaření opravdu dostačí i na největší pánvičky nebo na klasické velké hrnce. Vařič samotný tak je velice výkonný, má výkon 2400 W, což nemá ani můj hořák doma na bytě. Zkusím s vařičem trochu pootočit, ať si můžete představit blíže jeho konstrukci. Sem se vlastně šroubuje klasická kempingová bomba. U NGT je to 450 gramů. Dobrou věcí je samozřejmě pojistka těch nožiček, kdy se nožičky rozhodně nesklopí, aniž byste odjistili tu pojistku. NGT Dynamic Stove, děkuji vám za pozornost a jako vždy vše najdete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petru zdar.